Zdělení Pána Ježíše Krista Boží rodiny prostřednictvím Michala R. Jste důležitější více než tušíte. Vše, co považujete v tomto světě za skutečné, je pouze přechodná iluze, kterou zakoušíte proto, abyste načerpali potřebné zkušenosti, které poslouží nejen vašemu duchovnímu růstu na pouti věčností, ale poslouží též všem obyvatelům multivesmíru, ti díky vám s vámi a prostřednictvím vás docházejí ceného ponaučení z různých oblastí pozemského neživota. Na vašich současných pozicích jste velmi důležití, protože očešťujete mnoho aspektů zdejšího bytí. Napravujete pokřivené vnímání Boha a otevíráte ostatním cestu do pozitivního stavu, čímž se stáváte příkladem i pro ty negativním stavem nejzatíženější jedince. Vaše vytrvalost a snaha zvládat i ty nejtěžší životní zkoušky pod mojí ochranou a vedením je velice přínosná, více než si dovedete představit. Působíte multidimenzionálně, tudíž žádná část vaší bytosti, duch, duše, Tělo nezahálí, nýbrž pomáhá dle mého dokonalého plánu v těch oblastech, kde to je zrovna potřeba. Každá vteřina vašeho života má ohromný dopad na celé stvoření a mílovými kroky pomáhá ukončovat stav zela nepravd. Po přechodu do páté dimenze zpětně uvidíte pozitivní dosah vaší činnosti i smysl všeho, čemu jste byli na této planetě vystaveni. Pán Ježíš Kristus Boží rodina 15. listopadu 2020